Takže nazdar lidi, zde vás Michal a vítejte v mém novém channelu Michal's Vlog. Mnozí jste mě viděli možná na srdce 741, ale dneska jsem se rozhodl, že ho vymažu. V tomto channelu budu hodně natáčet můj zpěv a hry na Xboxu a na komplu a možná nějaký vlogy, témata a challenge. Zítra natočím svůj první hru na Xboxu, GTA 5, a dneska natočím ještě 2 videa s mým zpěvem. Takže už tam budou asi nějaký 3 videa. Takže doufám, že se vám budou líbit, budou natočený v HD kvalitě a budou sestříhaný. Takže to nebude jako na mém HT, že to bylo prostě v blbé kvalitě. Bude to prostě jako rovná čára a budete prostě hlavu a patu. Doufám, že se vám moje videa budou líbit, protože se budu fakt snažit. Když jsem měl ten druhý channel, to na srdce 740, jak jsem si řekl, jo, mám 3 videa, jsem borec, jo. No ale ne, bylo to havadura, bylo to zklamání, prostě mi pak bylo trapně. Ale toto bude jiný, toto bude lepší a budou nějaký celodenní vlogy. A chtěl bych i za někoho přizvat, nějakého svého kámoše, pokud by něho chtěl. A napište mi do popisku nějaký písničky, které byste chtěli zpívat, protože já mám už tolik ohraných písniček, že já už nevím, kterou mám zaspívat. Tak mi napište nějaký dobrý a hlavně nějaký vysoký, třeba od Rihany nebo od Adele, to fakt jakože ne, to fakt jakože nedám. No tak to bude asi všechno a těšte se na mého dalšího videa a čau.